domácí džemy, sirupy, kvalitní sýry, uzenina nebo třeba cheesecakey. To všechno a mnohé další nabízeli milovníkům dobrého jídla i pití prodejci na hradeckém Smetanově nábřeží. Právě tam se uskutečnila akce s názvem Hradecké nábřeží gurmánů. Přímo na místě bylo vidět, že lidé mají jídlo rádi a neváhají přijít ochutnat i nakupovat. Vysoká návštěvnost to jenom potvrdila. No, my se jako mlsná sezóna specializujeme na cupcakey a cheesecakey. Jsou to malý dortíky s máslovo-sírovým krémem, anebo tvarohový ty cheesecakey, různě zdobený, s různýma příchutěma, s ovocem, se zdobením. Je to zábava prostě. Lidé se také přímo na místě mohli dozvědět, jak pracovat se sezónními surovinami. Koupili jsme tapenádu tadyhle a škvarky zatím, dál jsme nedošli. A líbí se vám tahle akce? Myslíte, že to je dobrý, že se tady pořádá něco takovýhleho? Tak každá akce je dobrá takováhle. Kromě českých pohutin tady byly dostání gastronomické výrobky z Francie, Slovenska nebo třeba Ruska.